Sen o hradě se v pátek rozplynul 12 kandidátům. Někteří z těch, kteří sítem ministerstva vnitra neprošli, se plánují odvolat. Kandidaturu má v tuto chvíli jasnou 9 osobností, 7 mužů a 2 ženy. Nechybí favorité jako Petr Pavel, Andrej Babiš a Danuše Nerudová. O tom, komu dají voliči nakonec svůj hlas, může podle expertů rozhodnout obyčejná lidská sympatie anebo střípek ze života kandidáta. Rozhodli jsme se proto podívat na to nejdůležitější, co byste o těch, kteří se dostali do užšího výběru, měli vědět. Průměrný věk všech kandidátů je 56 let. Nejstarším je Jaroslav Bašta, který oslavil už 74. narozeniny. Naopak nejmladší kandidátkou je Danuše Nerudová. Možná mladší věk může být dokonce překážkou, protože u nás vlastně dlouhodobě panuje taková ta představa tatíčka na hradě. Ve výhodě budou kandidáti, kteří působí prostě zralé. Hrát roli to může s ohledem na to, jaké ty voliče se snaží ti kandidáti oslovit. To znamená Andrej Babiš, který se snaží primárně oslovit ty voliče staršího věku, tak se i v té vizuální stránce té kampaně prezentuje jako starší člověk, mluví o sobě jako o pracujícím důchodci. 7 z 9 kandidátů žije v manželství a právě životní partneři, ale i rodinný život kandidátů můžou hrát podle expertů ve volbách důležitou roli. To si někteří kandidáti dobře uvědomují a do kampaně zapojují nejen své protějšky, ale i děti. Handicap v tomto ohledu naopak mají rozvedení Tomáš Zima a Denisa Rohanová. Danuše Nerudová silně zapojuje svého manžela do kampaně. Pavel Fischer, ale i třeba Petr Pavel potom zdůrazňují, že jejich manželky už zkušenosti s tou ceremoniální rolí ve službách státu mají. Rodinný stav může být důležitý v tom smyslu, že právě v pozici prezidenta si lidé představují, že tam bude první dáma nebo tedy první pán. Někdo, kdo prostě bude hrát tu protokolární roli, co by partner prezidenta nebo partnerka prezidenta. Až na jednu výjimku mají všichni kandidáti vysokoškolské vzdělání. Od vojenského přes ekonomické, lékařské až po obor archeologie. Výjimkou je Josef Středula, který absolvoval v úvozovkách pouze střední průmyslovku. Myslím si, že v jeho případě toho takový handicap není, vzhledem k tomu, jakého voliče typicky oslovuje. V okamžiku, kdyby postoupil do druhého kola, tak by se to samozřejmě handicapem stát mohlo, protože v tu chvíli by musel daleko víc rozšířit to portfolio voličů a tam by pravděpodobně i jeho protikandidát zaútočil na tohleto slabé místo. Všech 9 kandidátů má za sebou zajímavou profesní kariéru ve vedení různých institucí. Záleží na tom, jak kdo vidí tu pozici prezidenta. Pokud ji někdo vidí tak, že je to někdo, kdo má hrát důležitou roli v zahraniční politice, potom určitě má výhodu ten, kdo s tím měl něco společného. Souvisí to pochopitelně i s nějakou jazykovou výbavou, kterou by prezident mít 100% měl. Vyloženě politickou zkušenost mají pouze 4 kandidáti. Expremiér a současný poslanec Andrej Babiš, poslanec za SPD Jaroslav Bašta a 2 neúspěšní kandidáti na prezidenta z minulých voleb. Pavel Fischer a Marek Hilšer, kterým se podařilo během předešlých kampaní vejít ve známost a nejspíš i díky tomu pak získat senátorská křesla. Za politicky zkušeného se dá podle politologů považovat i Josef Středula, který řadu let za odbory vyjednává s vládou. Kandidáti, kteří byli rektory svých univerzit, to může být taky poměrně významná i částečně politická zkušenost, protože přicházeli do častého kontaktu s politiky, musí mít nějaký cit pro vyjednávání, pro kompromis. Komunistická minulost doprovází hned 3 kandidáty. Petr Pavel byl přijat do komunistické strany v roce 1985 a poté se stal předsedou základní organizace KSČ. Tomáš Zima z řadového člena v roce 1989 povýšil na předsedu výboru Socialistického svazu mládeže. Expremiéra Andreje Babiše mimo členství v KSČ navíc zatěžuje, že je veden ve svazcích STB, i když opakovaně tvrdí, že neoprávněně. Určitě to svoji roli bude hrát u generála Pavla, zejména bych řekl v prvním kole, kde je to určitě velký handicap proti některým jeho vyzývatelům, zejména to platí asi o Danuši Nerudové. Kdyby do druhého kola postoupili Andrej Babiš a generál Pavel, tak v tu chvíli to pro spoustu lidí bude dost neřešitelná situace, protože si zkrátka nepřijí, aby po nějakých 33 letech pořád jako ve vedení státu byli komunisté. Pokud byli teda před revolucí mladí a do komunistické strany vstoupili v poměrně nezralém věku,
A pokud si to nějakým způsobem odpracovali, tak si myslím, že jim spousta voličů na to bude nahlížet tak, že budou je poměřovat těmi jejich výkony po roce 89. Takže tam má určitou výhodu Petr Pavel. Podpisy od občanů se staly vstupenkou do prezidentských voleb nakonec jen pro Danuši Nerudovou a Petra Pavla. Těm se podařilo získat přes 80 tisíc podpisů. Ostatní kandidáti se raději opřeli o jistotu v podobě získaných podpisů od poslanců nebo senátorů. Překvapení pro mnohé bylo, že sítem prošla i kandidátka Denisa Rohanová, která sbírala podpisy i u poslanců zvolených v minulém volebním období. Je to zase otázka nějakého marketingu, kolik posbíral hlasů, kolik navštívil lidí, z kolika si potřás rukou. Tak z toho by se dala asi udělat taková jako hezká lidová kampaň. Volební průzkumy zatím dávají největší šance Petru Pavlovi, Andrejovi Babišovi a Danuši Nerudové. Za ní se pak s velkým odstupem nachází Pavel Fischer, Josef Středula nebo Marek Hilšer. Nejhorší pozici průzkumy zatím přisuzují Tomášovi Zimovi a Denise Rohanové. Šance, že právě jim by se nakonec podařilo probojovat na přední místa v prezidentském peletonu, je podle politologů takřka mizivá.